Nevšední zážitek připravila svým svěřencům majitelka útulku pro opuštěná zvířata z Lučana nad Nisou. Všechny psy vzala autobusem na výlet do Českého ráje. A aby si to psy opravdu užili, cílem výletu byl hrad Kost. Čenda strávil v útulku většinu svého života. Zřejmě kvůli úrazu se nedostal do žádné rodiny. Teď přišel jeho velký den. Útulek má dost fandů a tak sehnat ke každému z 35 psů doprovod nebyl problém. Buráčka má paní Kloučková, Žerička, Jirka. První nový zážitek pro ně bude jízda autobusem. Tak jak to vypadá záda, dobrý? Cíl výletníků hrad Kost byl pro pejsky víc než symbolický, ale spíš než prohlídka psi upoutala vodní nádrž v podhradí. Nejsou jenom prostě v tom útulku a tady se můžou vydovádět. Směrem za mnou! Desetikilometrová túra Českým rájem dala všem pořádně zabrat. Pohybující se poštěkávající smečka udivovala turisty i chalupáře. Já jsem se byl úplně u vytržení. Když jsem vás zahlídnu, panstvo poklona hluboká. Byl to obrovský zážitek a málo kdo pro ně dokáže něco udělat. A z pejsky si výlet užili i jejich psovodi. Jsou hodní, jmenuje se Bětka a takový pořád táhne. Moc se nám to líbí. A líbilo se tady i psům. Majitelka útulku už pro ně připravuje další překvapení, i když tím nejhezčím by pro ně prý byla nová rodina. Ivan Berka, Televize Nova.